Když jsem citoval ten Heideggerův výrok o technice, tak Heidegger samozřejmě nemá na mysli techniku jako soubor přístrojů, ale má na mysli určitý vztah ke světu, který je vyvrcholením toho metafyzického vztahu ke světu a který se projevuje pokusem manipulovat svět, vzít soucno do své vlastní režie. A to je samozřejmě něco, s čím jsme dnes konfrontováni, vidíme ta veliká nebezpečí, a je třeba probudit nějakou odpověď, etickou odpověď. A tak vidíme, že u řady myslitelů se znovu objevuje etika jako centrum jejich filozofie. To je zejména typické pro Emanuela Levinase. Ale celá řada zejména moderních židovských myslitelů, jako byl Martin Buber, jako byl Hans Jonas, a celá ta takzvaná filozofie dialogu, se snaží probudit v člověku smysl pro odpověď. Proto, aby přešel od žití v monologu, žití, kde člověk jenom prosazuje ten svůj vlastní životní scénář bez ohledu na druhé, k životu v dialogu,